Čau, tady D-Tain a jenom takový mega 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 rychlý info, budu potřebovat pravděpodobně tak 2 minutky vašeho času, protože teď v únoru spouštíme takovou první beta test verzi speciálního turnaje. Každé pondělí ve spolupráci s NVD a s PV Pro, tak budeme hrát takový speciální turnaj, který na konci měsíce bude odkomentován mnou a Devim. Bude to vypadat tak, že v pondělí 5. tak budu hrát 1v1 duely, do té doby, než mě porazí 6 lidí. V momentě, kdy mě porazí 6 lidí, tak vznikne prvních 6 hráčů, kteří budou kvalifikovaní nakonec do konce na finále toho celého turnaje. 12. v pondělí, tak udělám to samé, opět zase budu hrát 1v1 duely do té doby, než mě 6 hráčů porazí. 19. budu dělat to samé, tím pádem mi vznikne 18 hráčů. 26. v pondělí, tak těch 18 hráčů přijde na stream, kdo nepřijde, bude nahrazen. Poslední 2 hráče, tak vemu přímo v ten den z chatu, vyberu prostě náhodně někoho, kdo se přihlásí v raflu někoho, vyberu poslední 2 hráče, tím pádem nám vznikne 20 hráčů, pokud někdo z těch 18 hráčů nepřijde, tak vemu jiný lidi z chatu, tím pádem nám vznikne 20 hráčů, z těch 20 hráčů tak uděláme 4 náhodně týmy, prostě to rozlosujeme úplně náhodně, uděláme 4 týmy, týmy budou hrát proti sobě, to znamená A proti Cčku, B proti Dčku, vyhrané týmy tak budou pak hrát ve finále a to finále tak a všechny tyhle zápasy, které budou, tak odkomentujeme a ve finále tak ten tým vyhraje nějaký ceny, zatím tak to nebudou moc velký ceny, protože se uvidí, kolik lidí o to bude mít zájem, kolik lidí bude chtít hrát, kolik lidí tak se bude koukat a tak dále, takže ještě není úplně jistý, jaké ceny budou, zatím tak to vypadá, že jenom nakoupím nějaký Steam klíče nebo něco takového. Potom později, kdyby to bylo dobré, kdyby se hodně lidí koukalo, hodně lidí si chtělo zahrát a hodně lidí to bavilo, tak tím pádem tak budeme mít možnost sehnat lepší ceny na další měsíc. A to finále, toho 26. v pondělí, tak budeme komentovat s Devim a budeme to komentovat, jak kdyby to byl opravdový zápas. To znamená, že opravdu tak to odkástíme, jak kdyby to byl zápas, takže i amatérští hráči mají šanci nechat se odkástit mnou a Devim. Nevám ještě proto název, dejme tomu, že zatím tak to nazveme D-Cup nebo něco takového, pak proto něco vymyslíme. No a toť vše. Bude se to hrát v pondělí, pravděpodobně od 14.00 na NVD. Budu tam hrát celý den, vždy tak, když se to vyhraje, když už mě 6 lidí porazí, tak se budou hrát nějaký další duely. Toť vše, je to jednoduchý. Takže 5. v pondělí začínáme, 6 hráčů mě porazí, 12. v pondělí pokračujeme, 6 hráčů mě porazí, 19. v pondělí pokračujeme, 6 hráčů mě porazí, vznikne 18 hráčů, 26. vybereme poslední 2 z chatu plus náhrady, pokud někdo nepřijde, budeme mít 20 hráčů, rozmícháme to do týmu, týmy budou hrát proti sobě, všechno to odkomentujeme a finále se stanou prostě jednoduše finalisti. To vše, mějte se hezky, přeju hezký zbytek, ne, ahoj.